51 560 korun získají křimice na vysázení aleje ovocných stromů. Město uspělo s žádostí u ministerstva životního prostředí a podařilo se tak sehnat 100 potřebné částky. Tady ta dotace bude využita na nové osázení stromů v aleji Třešňovka. Jabloně, hrušně, třešně a vyšně budou vysázené po obou stranách polní cesty, která je hojně využívaná chodci i cyklisty a její současný stav prý není ideální. Jsou tam náletové, náletové keře, náletové stromy, je tam několik dožívajících, dožívajících ovocných stromů, především hrušní a třešní. Ty je potřeba prořezat, vyřezat, vyřezat náletové dřeviny a osadit nové stromy ale aleji se začne pracovat v říjnu a hotovo by mělo být do konce listopadu.